Bonjour les enfants, moc zdravím Bartíka, zdravím Maju, zdravím Denisku, zdravím Aničku, zdravím Klárku, zdravím Lucinku, ráda vás vidím, bonjour, nous allons parler français, budeme mluvit francouzsky, nous allons parler français, a dneska tady taky nejsem sama, že un ami je kamarád, a dneska mon ami, můj kamarád, c'est un ours, bonjour, je suis un ours. Já jsem medvěd, un ours. Tak a medvěd se mě teď bude ptát na nějaké důležité otázky. Tak, medio, nous pouvons commencer, můžeme začít. Tak první ta otázka. Bonjour, ça va? Bonjour, ça va bien. Merci. Et toi? Ça va bien? Oui, moi, ça va très bien. Tu habites où? Moi, j'habite à Prague. C'est où? C'est en République tchèque. Super! Merci. Au revoir. Au revoir. Tak, děti, postřehli jsme tam otázku, kterou už známe. Ça va? Máš se dobře? A odpověď může být oui, ça va bien, mám se dobře. A medvídek, un ours, řekl moi, ça va très bien. To znamená, mám se velmi dobře. Tak a pak se mě ptal, tu habites où? Tu habites où? Où je kde? A habit je bydlet. Takže ty bydlíš kde? Tu habites où? A já jsem odpověděla, moi, j'habite à Prague. Moi, j'habite à Prague. A to tady znamená já bydlím v Praze. A on se zeptal, c'est où? Asi neví, kde to je. A já mu říkám, c'est en République tchèque. C'est en République tchèque. A to znamená, to je v České republice. No, Méďa říkal, super, tak to je super, už ví, kde je Praha. A já mu říkám, merci, au revoir, naschledanou a děkuji. Tak, prosím pěkně, máme tady pracovní list nový, kde je Il y a la carte de la République tchèque. Máme tam mapu, la carte je mapa de la République tchèque. Máme tady tedy mapu České republiky. A vaším úkolem tady je napsáno montre. Montre znamená ukazuj. Tak, il y a la carte et vous allez montrer. Na mapě tady budete ukazovat. A teď jsou tady města. Montre, Prague, tak najdu Prahu, ukážu. Pak tam je montre Plzeň, tak zase najdu Plzeň a ukážu. Montre Brno, donc c'est ici, to je tady, ici. A předposlední, montre Ostrava, to ukážu tady, c'est ici, to je tady, c'est ici. A poslední, montre Liberec, Liberec, c'est ici. Tak děti, z tohohle, z toho teda. Tu habites où? Ty bydlíš kde? Moi, j'habite à Prague. Já bydlím v Praze. A můžu říct, c'est en République tchèque. To je v České republice. A potom jsme ukazovali montre, montre je ukazovat. A ukázali jsme si další města. Tak děti, a u vás na počítači, jak jsem vám posílala tenhle pracovní list, tak ta mapa, la carte, elle est bleue, to znamená, ona je modrá. A děti, kam tím mířím? Dneska se naučíme novou věc a to jsou barvy, les couleurs, barvy, les couleurs. Tak děti, já vám je teď budu ukazovat. Je vais montrer les couleurs a u toho vždycky budu pojmenovávat tu barvu francouzsky. Je vais nommer les couleurs en français. Tak první barva, première couleur, c'est bleu. To je modrá, bleu, modrá. Další barva, vert, to je zelená. Další barvička, jaune,
Jaune. A vy vidíte, že ta žlutá, jaune. Další barvou je oranžová. C'est facile, to je jednoduché. Orange. Orange. Další barvou je červená a ta je rouge. Rouge, červená. Červená jako růže. Rouge, červená. Další barvou je fialová. Fialová, violet. Violet. Tak třeba fialky jsou fialové, violet. Tak potom tam máme hnědou, maron. Maron. A hnědý je třeba medvěd. Un ours est marron. Un ours est marron. Takže medvěd je hnědej. Tak další barvičkou je černá, noir. Noir. A poslední barvičkou, kterou jsem ještě neříkala, je rose. Rose. A my vidíme, že to je růžová. Rose. Tak, perfektní. Děti, já jsem vám ještě dala odkaz na takovou písničku, une chanson, do toho pracovního listu. Odkaz na písničku, une chanson de couleur, písnička o barvách. Tak já poprosím, kdo můžete, tak si ji určitě pusťte, je moc hezká. A kromě toho, vous allez colorier un oiseau. Il y a un oiseau, je tady ptáček, un oiseau. Ptáček. Et vous allez colorier, budete vybarvovat ptáčka podle pokynů, které jsou pod ním. Takže třeba jednička, tak najdu si tady jedničku a vidím, že ta jednička má být modrá. Takže bleu. Potom dvojka, tak zase najdu v obrázku dvojku a všechna políčka, co mají dva, tak ty budou jaune, žlutá. Trojka, trois, tak ta má být rose, to znamená růžová. Všechna políčka budou růžová. Potom quatre, čtyři, takže všechna políčka budou marron, to je teda hnědý. Cinq, pět, všechna políčka budou orange, c'est facile, to je jednoduchý, to je oranžový. Tak šestka, six, všechna políčka budou růže, červená. A úplně poslední, sedm, set, všechna políčka budou zelená. Ver, ver. Tak a z toho vám vznikne krásný ptáček. Un oiseau, colorier, vybarvený ptáček. Tak a úplně na konci toho pracovního listu je revision, opakování. Revision, opakování, protože my už umíme čísla le nombre od jedné až do dvanácti. Tak první otázka na vás tam je. Compte de 1 à 12. Napočítej od 1 do 12. Tak, Médio, un ours. Tu es prêt? Seš připravený? Oui, je suis prêt. Et donc compte. Tak tady počítej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Super! Wow, bravo! Tak první opakovací otázku jsme splnili. Druhá otázka je otázka comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Jak se jmenuješ? A odpovídáme je m'appelle, já se jmenuji, je m'appelle Kateřina, je m'appelle un ours, já se jmenuji medvídek. Merci, super. Třetí opakovací otázka, c'est facile, to je jednoduché, to je otázka ça va? Ça va? A medvídek může odpovědět, oui, ça va très bien, merci, mám se moc dobře, děkuju. Tak, pojedeme a čtvrtá otázka je, tu as quel âge? Tu as quel âge? To souvisí zase s číslami, protože tu as quel âge znamená, kolik je ti let. Tu as quel âge? Tak, a média zkusí odpovědět. Je 5 ans. Je 5 ans. Je mi 5 let. Merci. Tak, další otázka, ta už souvisí s tím dnešním dnem, s tou dnešní lekcí, a to je otázka tu habites où? Tu habites où? Ty bydlíš kde? A odpovíme
Žabit a Prague. Žabit a Prague. Bydlím v Praze. C'est en République tchèque. C'est en République tchèque. To je teda v České republice. Tak a děti, poslední otázka, ta bude zatím nejtěžší. Máte nom toutes les couleurs. Vyjmenuj všechny barvy. Tak vy si v klidu doma vybarvíte ptáčka, pustíte si písničku in chanson, potom se podíváte takhle na tu tabulku s těmi barvami, kterou jsem vám dala do pracovního listu, a pokusíte si vzpomenout na co nejvíc barev, které už umíme. Pojďme si je na závěr ještě zopakovat. Tak já tady mám pastelky de crayon coloré, pastelky de crayon coloré, a můžeme si říct, že rose je růžová, noir je černá, marron je hnědá, vert je zelená, rouge červená, violet fialová, bleu modrá, orange oranžová a jaune žlutá. Tak děti, a to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Merci beaucoup. Moc vám děkuju. Merci beaucoup. A já i medvídek a nurs se s vámi pro dnešek loučíme a přejeme krásný den. Bonjourné, bonjourné, au revoir.